Nazdar, vítá vás Marlow alias Katanacom Games a tohle je historicky první video nového Let's Playera, kterého ještě nikdo nezná. No a jestli neprorazí, tak ani nikdo nepozná. Takže, co jsi si pro vás připravil? Začínáme kostičkama, ale nebojte, není to Minecraft. Je to Robocraft, sice taky slušná hovadina, ale mě to docela chytlo, takže zkoušeně tady máme... To je základní robot, já mám tady svého postaveného. To je naprosto top výrobek, pomenoval jsem to China Quality. A já se to pouští, já už jsem to tady. Já už jsem to dlouho nehrál. Že se omlouvám, jestli budu trošku levej, ale já budu hrát nejlíp, jak umím. No, tak pojďme. Se mi stává vždycky průměrný čas 7 sekund a já čekám 14. Tak. No načítaj, ale načítaj. Dámy a páni, já se omlouvám, ale toto je jakési zasekané. Jak si to trvá? No konečně! The battle for Hellion Crater has begun. Díváme se na naše malé spoluhráče. No, už jsme mohli vyhrát. Co ty? No, takovej podržtaška. Ty, počkej. Ty máš nohy? Ještě neviděl. To jsem ještě neviděl, ale má hráty. No pojď. Pojď, já pojedu za tebou, já nepojedu první. SMG cruiser spotted. Tak, ty. SMG tank spotted. Tak se nedíval, pardon. Jedeme. Plasma bomb spotted. Byli dva, já jsem tam jel, byl tam jeden a raz jsem byli kurva 10, když tam bylo nám to. Nic, nebudem se dodívávat, já jsem to brzy. No. Ale vidíte, že to umím. Že jako úplně jako nějaký ještěr nejsem tam, do počtu. Tak jdeme, co tu máme dál. Jo, já jsem vám chtěl ukázat svůj nový prototyp. Jestli mi to teda načte, což vypadá, že spíš ne, ale... Ještě tomu dáme chvilku. No. Tak. Tady nový prototyp. No to vypadá jako strašně, ale tu jde o to, že je to malé, rychlé a silné. Akorát vás nesmí nic trefit. Takže. Čekáme 9 sekund průměrných, to by jsem rád viděl, co mi ještě nestalo v životě. No. Kecají, vole. No pojď. Bože, no, už jsem chtěl něco říct, ale dobré, nechám si to pro sebe. Teď ještě dalších 20 sekund, no toto. No jako... To je fakt škaredé, jak cesta do práce, ale plní to účel. Vidíte, já tam vletím po hlavě. The battle for Spitzer Dam has begun. Musíte jít do toho naprosto po hlavě, všecko oběd. Vystřílet 4 kanóny a rychle ujet pryč. Celý princip. Tak pojď. Ty vole, to ty kolečka malé, to je za trest. Co se mi dá na
obědem ze zadu a někdo je vzduchu. A pryč, pryč, pryč. Vás jednou trefí, tak jste v prdeli. Ty vole. No, nabito, no, nabito, kamaráde. To se mohl do boje hodně pouštět. Ty vole. Ty vole, nemám kanon. Já nemám předek. To píči. Ne, ne. Hrba. Fajzl, už jsem zbořený jak stavebnice. Prototyp. Podívejte se na můj tým. Nula zabití. To bylo týmem, to bylo špatným týmem. Ještě jednou zkusíme, můj nový prototyp, on má chyby, ale to se vychytá ještě. To chce testovat, dáme si ještě jedno kolečko. No tak ale... Skoro žádné bodíky, ale... No. A hero bonus, vidíte? Vidíte, když chodíte po hlavě do toho, dostáváte pak takové finance. A to se, to se vyplatí. Hero bonus, nikoho jsem nezabil, dostal jsem na kasu a jsem tady hero nějaký. Možná tak sebevrah. To bylo jakési rychle, ani jsem se nedíval. Se tam vletíme po hlavě, akorát já nemůžu středem mapy, co to je? Taká supergola tady, vole. To je to prdele. To se ani nepohledá. Ty, kriple, vole. Zas jak asi podrž taška, vole, tady do toho. Tam je, jenom já nevidím přes to zahradu. Musím to vyjedeš s tady těma kolečkama. Kurva. Postřílel. No. Kdybychom byli úspěšní, tak z 5%. Obsadit tady ten koláč, akorát už se mě zdálo. Nikdo to fakt nemá. By se měli ti bazénáti stahovat. Musíme být v pohybu, že jak nás něco trefí jednou, tak jsme mrtví. Já to tady vyhraju sám, asi sám. Ty! Krát píča! Tam je. Ty, to by zabilo orla v letu, kurva, akorát teďka musím pouhom vidět. Mě neví jak. Ty vole, čuvej! To je kripl! Pryč, mám jednu turbínu. Ty vole, pryč, pryč, to nechce nedá ovládat, děcka. Ty vole, leď někam! Leď, kurva, někam, do prdele. Čižmarja. Do prdele, tak teď jsem tu já do prdele. Dobré, žijem, žijem. Můžu posazovat. Ty vole, já tam nepřistanu. Leď! Kurva, no tak to sedí bodnou čroubovákem, vole, já to mrdám. Nevládám, to úplně ta sama. Kurbína mě, jak si dělá, co chce, vole. No. Co tady, vole? Si můžu postavit hůláka, vole, tady někde. Všecko, co tady můžu dělat. Vypadá to, že vyhrajem. Ach jo.
No. Už to je jedno. Nula. To je nula, ale dvě asistence, no. Jsem byl platný týmu, posila. No, já bych to viděl asi všechno pro tento...